Tak Pepiku, kde jsme? Sekunda. Teď se nacházíme v místech, kde na levé straně v tento baráku bydlí pan Hašek, bývalý hajnej, který to tady obhospodařoval za naší éry. A v této zahradě byla tamhle ta chajda, kde bydlel děda Přeučila, který byl agentem gestapa a byl v té Anglii, pak tam ukradl to letadlo nebo sebral letadlo s tou novou navigací a odletěl vlastně. A ke konci války dělal vlastně na gestapu v Praze. Měl svýho řídícího gestapáka. No a tam, když si přečtete tu knížku, já jsem si k tomu dohledal ještě v archivu další věci, tak dědo ke konci války přestěhovali SS nahoru na Masečín a on za ním jezdil. Tak v 45. po Velikonocích za ním přijel, no a dozvěděl se, že na Dušně už se druhý měsíc pracuje, že lidi slyší v noci komprezory a že je to uzavřený celý to údolí a že tam a ten gestapák mu tam říká, no Přeučil, o to se vůbec nestarejte, to je speciální SS a ty by vás okamžitě zastřelili. Takže v ruce pryč od toho, jestli chcete přežít. No a pak když teda ho chytli po válce a vyslýchali ho, tak on ale nebyl u těch pracích. Ale po dobu dvou měsíců jezdili nákladňáky, bylo ve dne v noci slyšet hučení komprezorů a jezdili do Dušna, jo, za přehradu, jakoby, nad přehradu. Jo, takže jako to je velice dobrý svědectví, protože mě ho potvrdila pak i paní Pšeničková a další vlastně ženský, kterým v té době bylo 17-18 let a učili se švadlenama. Že? Jo? A my vlastně teďka půjdeme po stopách toho Přeučila, Kohouta a všechny ty věci, které prostě se objevily za těch 37 let, vám ukážu. A přitom budeme dělat rekognoskaci toho potoka, jestli při té velké vodě, teďka těch deštích, se někde něco nevyvalilo. Což bude jasně vidět. Jo. No a skončíme dole u přehrady, takže máme co dělat, vyrážíme do terénu.